Myslím, že většina z vás je teďko sakra překvapená a nebudu rád, že já v podstatě taky. Já vás zdravím u tohohle videa a jo, co se to sakra děje, protože pokud jste si nevšimli doteď, že ta kvalita vypadá naprosto jinak, že mikrofon zní jinak a že mám jiný název kanálu, tak teď už to víte, teď už to vidíte a oh my gosh, a prostě je to skvělý, už prostě se to děje a je to okej, Natko, uklidně své tady pocity. A jo, dobře tady, takže já vás vítám u videa s ohledně informačky. Máme tady informačky, co se bude dít dál. V tuhle tu chvíli vidíte, že je něco jinak, je jiný jméno, je jiný intro, je jiný zvuk, je jiná kvalita obrazu. Jo, je to důvod takový, že už jsem koupila ten počítač, který prostě už byl plánovaný prostě přes rok, ale nebyly ty finance, nebudu lhát, že jsem na to vydělala prostě hned a že jsem na pána tam přišla a vyselila celých svých prostě 1000 hned, to ne. Na rovinu vám říkám, že prostě to nebyly jenom peníze moje, ale musela jsem si půjčit s tím, že to není tak, že bych prostě přišla za rodičem a řekla, hej, chci kompa za tolik a tolik, tak to vůbec nebylo. Všechny tyhle ty peníze, co tam do toho byly, tak se budou splácet a tak dále, bude to všechno jenom z mých penězí, takže abyste to prostě nepochopili špatně. Měla jsem určitý základ, ale prostě teď byly ty slevy a celkově a tak a už je to prostě hodně potřeba, takže prostě jsme už do toho sakra prostě se obuli a jo, je tady nový počítač. Kdo by chtěl vidět nějaký fotky, tak nebo chtěl by vědět, co v tom počítači je, tak já určitě, nebo určitě doufám, že vám to vypíšu do popisku, kdyby vás to zajímalo a já bych to tam třeba nenapsala, tak dejte vědět do komentářů, nebo na Facebooku máte fotku, jak to vypadá. Kejsa je prosklená a je tam podsvícení na základní desce, trošku na grafice. Kejsa je taky podsvícená, větráky jsou podsvícený. Jsou tam RGB barvy a tak. Takže kdo by chtěl vidět víc, tak my jsme natáčeli s taťkou jakoby z toho videa a tak. Tady můžete vidět útržek, nebo já vám pustím útržek asi, když jsme šli jakoby do Alze to nakupovat. Kupovali jsme to v Alze, protože na CZCčku nám to vyšlo dráž a my jsme se navíc ten komp jakoby stavili sami. Takže my jsme to naházeli ty komponenty jak do CZCčka nákupu, tak do Alzy. A na Alze to vyšlo levněji, takže logicky prostě jsme to vzali na Alze. I když prostě některé komponenty byly levnější tam a tam, tak jsme to nechtěli kupovat prostě na střídačku, ale na jednom obchodě. Kdyby se náhodou něco pokazilo a reklamace, tak aby jsme věděli, že je to na jednom místě proto. A nevím, jak teda dopadne video, jak jsme to skládali. Každopádně tohle videjko už bych prostě chtěla vydat dneska, je středa a jsou aktualizace, každopádně nevím, jestli ty aktualizace natočím, asi bych chtěla. Ale nejdřív chci prostě vydat tohleto video, prostě kdy bude odhalení co a jak. Nechci udělat úplně tlustou čáru nad tím, co bylo, ale je to prostě, řekněme, nový začátek. Počítač je nový začátek a proto jsem chtěla nový intro, bude nová úvodka, je teda nový jméno, bude to Natty Geese, s tím, že já jsem nejdřív chtěla, aby se to četlo jako Geese, ale to lidi, pokaždý, když jsem to poslala, tak vždycky napsali, že to čtou jako Geese, takže bude to Natty Geese. Chtěla jsem tam nechat ten základ toho, že prostě Natka, ano, to jsem tam chtěla nechat, nechci zatím dělat úplně tlustou čáru, ale jo, udělala jsem to prostě takhle z tohohle důvodu. Že jsem chtěla jakoby začít znova, ale mít tam prostě to Natko, abyste se tak jakoby nedivili většina těch diváků starších a tak. Co dále, budou tady změny teda. Budou změny takový, že dotočíme Laru, kvalitněji dotočíme Laru, začneme The Walking Dead slibovaný. Celou dobu na The Walking Dead jsem čekala na tenhle počítač, abyste to pochopili správně, lidi, co na to čekali. Tak já čekala na počítač, aby to mělo nějaký smysl a aby to nějak vypadalo. Říkám, chci se posunout nějak dál, nechci to začít brát jakože úplně nějak strašně mega vážně a tak, ale prostě je to bod určitý, prostě, který pro mě hrozně moc znamená, myslím si, že bude i pro vás. A jo, mě to strašně brzdilo, jakoby ta kvalita, mě to strašně vadilo, jak vypadaly ty videa. Jo, prostě to se nedá vysvětlit, hrozně mě to jakoby vadilo a tak, celkově budou i streamy, chtěla bych udělat streamy pondělní, asi že každý pondělí bude stream a tak. O víkendu, teoreticky, když přítel bude u mě, tak bychom mohli něco takového udělat.
Jo, takže je v plánu teda dotočit Tomb Raidera kvalitně, do Walking Dead začít. Chtěla jsem asi ten Bioshock, že bychom dotočili celou sérii, bychom začali natáčet. Asi tu bude LOLko i, protože LOLko si myslím, že by se mi nemělo sekat natáčení. Potom teoreticky Portal 2 by mohla být sranda, když bych prostě s nějakým kamarádem nebo něco, to si myslím, že by mohlo být fajn. Pak by třeba mohla být Don't Starve série, pokud se domluvím třeba s Yetis nebo tak. Takže je tady strašně moc nových možností, které jdu natáčet, které budu streamovat a můžeme streamovat třeba The Sims 4, to by bylo úplně skvělý. Takže jo, můžete mi napsat, co byste ode mě chtěli vidět, nejenom Star Stable, samozřejmě ve Star Stable budu pokračovat, chci dělat aktulky a tohleto, protože ta hra ke mně končí. Další bod, který je celkem důležitý, tak je takový, že jsem z kanálu, ne že bych smazala, ale dala jsem neveřejný určitý videa. Jako je třeba série například Wildi, veškerý příběhy, co jsem kdy natočila, a potom pár nějakých takových nesmyslných vozovkách videí, co byly ze staré doby a tak. Neříkám, že se mi vymazala, jsou neveřejný, takže pokud by někdo měl chuť se na to podívat a chtěl to vidět, určitý video, tak mi stačí napsat na Discord, který máte v popisku videa, a tam mě požádat, že chcete vidět to a to, a já vám klidně odkaz pošlu, ale nechci, aby to bylo na kanále, prostě jednoduše. Tak, za další chci poděkovat strašně moc lidem, protože neskutečně moc lidí mi pomohlo. Pomohl mi Rogis neskutečně moc, takže velký díky jemu, protože mi pomohl nastavovat veškerý, aby tohle video nějak vypadalo a tak dále. Pomohl mi s tím, že mi udělal intro, což je úplně velký wow, takže všichni mu běžte dát subscribe. A podpořte ho, protože to intro je podle mě boží, já nevím, co na to říkáte, ale se strašně líbí. A potom holčina, která mi bude kreslit úvodku, je to moje kamarádka, nechtěla si jmenovat jméno, každopádně ona ví, o kom se mluví a mám tě moc ráda, děkuji, že to pro mě uděláš. A jo, přemýšlím, že to je všechno. A největší díky bych chtěla dát rozhodně mému tátovi, který prostě dal strašně moc času, aby ten počítač fungoval a tak dále. Samozřejmě ještě to není úplně dokonalý, ještě se řeší nějaký věci a tak, ale už se na tom dá teoreticky fungovat, takže jo. A mám skutečnou radost, prostě takový zvláštní pocit, že jako fakt se to děje, fakt je to ono prostě. To je, jo, je to skvělý a doufám, že je to začátek teda novýho všeho prostě a jo, podle mě je to skvělý a už se do toho sakra zamatávám, protože mám neskutečnou radost. A doufám, že mi budete mít taky, protože pro vás to znamená víc videí, víc kvalitních videí, řekněme. Přesouvám se taky na, asi bych chtěla stříhat v Sony Vegas, ještě uvidím, jak to bude, ale asi bych to chtěla takhle. A já doufám, že jsem na nic nezapomněla, s tím, že mikrofon taky slyšíte, že je novější, každopádně není to asi úplně nejkvalitnější, ale je to rozhodně lepší, než co bylo, což bylo to hlavní. Takže to je asi taková, já nevím, jak to mám říct, střední cesta asi, než budou další peníze, samozřejmě musím splatit to, co je potřeba. A pak se bude vylepšovat, že bude třeba další monitor, třeba lepší zvuk a tak dále, takže každopádně soutěže, že by byla nějaká vánoční soutěž, absolutně ode mě nepočítejte, protože Natka nemá ani na žvejkačku. Zas tak špatně zase jako ne, neříkám, že jsem si nenechala nějaký ušetřený peníze, ale fakt to není na období, kdybych mohla dělat nějaký soutěže, takže doufám, že to chápete. Jo, a teď je řada na vás, abyste mi dali vědět, co si o tomhle myslíte. O téhle změně, o novém intru, o novém méně a tak dále. Kdybyste měli jakýkoliv dotaz, tak se můžete zeptat v komentářích. A jo, beru to jako nový start, vím, že jsem udělala spoustu chyb a celkově prostě jsou věci, které mě hodně trápí, ale tohle je pro mě takovej bod, kdy prostě chci začít, řekněme, na novo. A jo, doufám, že to pochopíte a tak. Já děkuji, že jste se dívali na tohle video, na který jsem čekala už strašně dlouho. A já se tady s vámi rozloučím. Děkuji, že jste se na tohle koukali. Napište svůj vlastní názor. A zatím, ahoj!